Sportovní blok dnes nabídne jezdce na kolech ve skateparku a také několik dalších sportovních informací ve zkratce. V první reportáži zamíříme do místního skateparku, kde se konal čtvrtý ročník Biff Jamu. Diváci viděli adrenalinem nabité odpoledne, kdy jezdci na kolech překonávali své hranice v několika disciplínách. Soutěžící ve věku 15 až 26 let předváděli především na kolech jak porotě, tak divákům své nejlepší triky. Mezi hodnocenými disciplínami byl například skok do výšky ze země, skok do dálky z bengu, skok do výšky z rádiusu a také street a park jam. Udělali mi radost kluci, že přijel mistr České republiky Dan Mlejnek, který jezdí za Free for Ride. A spoustu zajímavých kluků, líbí se mi na tom to, že kluci mají každý jiný styl a překvapují mě každou jízdou svýma trikama a svýma kombinacema. Baví mě to je sledovat a věřím, že i diváků přišlo dost poměrně, jsem spokojený. V závodech měli většinou všichni jezdci dva pokusy a poslední dva mohli využít tři pokusů. V 30-minutovém rail jamu si soutěžící vybírali hranatý nebo kulatý rail. Ve street a park jamu musel každý ve dvou 45-vteřinových jízdách ukázat to nejlepší. Je spousta nových mladých kluků, jak jsme byli my, jak jsme začínali a ti to táhnou. Přijel tady zrovna 17-letý kluk z Nového Jičína Jaroslav Gerik, kterého znám od 15 let a za ty dva roky se mu podařilo díky tvrdé dřině a práci vybudovat dobrou zásobu triků a má co předvést. Kluky to hlavně baví. Je to životní styl, BMX je prostě o životním stylu. Jezdí, cestují, poznávají nové lidi. Skatepark byl u letního stadionu otevřen v roce 2005, když byl přestěhován od klubu Kamarád ze sídliště Sever. Před přesunem byla průměrná návštěvnost okolo 20 lidí za den, později to byla polovina. Aktuálně ve městě méně vyznavačů skateboardingu, inline bruslařů a jezdců na BMX kolech. V Kopřivnici ze své strany pociťuju trošku úpadek, protože sám nejezdím a už ta komunita není taková velká, už ani já sám nejezdím tak často v tom parku. A myslím si, že chybí právě takové akce, proto to i dělám, protože nechci, ať tato kultura, subkultura zemře, tak proto se snažím dělat ty závody a předat to těm lidem, mladším generacím a hlavně to vracím tomu sportu, co mi dal mi spoustu nových přátel, spoustu zážitků a myslím si, že by mohlo zlepšit situaci v Kopřivnici to, že by se obměnil trošku park, že by přibyla nějaká nová překážka. I my na tento ročník Biff Jamu jsme udělali novou překážku, ať ten park není furt stejný, ať je to nové, ať ten člověk, jezdec, jezdí a nezakrní a učí se nové věci. Speciálně vyrobené trofeje byly předány v 8 kategoriích, z toho ve street a park jamu byly oceněni 3 nejlepší. Ve streetu vyhrál Jaroslav Gerik z Nového Jičína a v parku Dan Mlejnek z Proseče. Nejlepší dlouhý smyk předvedl kopřivnický jezdec Lukáš Modrovič, který získal plášť a trofej. Jak skončí jedna akce, tak začínám připravovat další akci a pomáhají mi lidi kolem mě, nedělám to sám a stejně to prostě člověk může vychytávat furt a může se snažit, ať ta akce je lepší a lepší a je to prostě na dlouho. Už se těším na další ročník, chci to zase zvednout tu úroveň o trochu více. Celkově 3 medaile dovezli plavci z Kopřivnického klubu z letního mistrovství České republiky dospělých a dorostu, které se konalo v polovině července v Praze. Ve finále skončili jak Michal Šupa, tak Roman Kučera na 3. místě v distanci 100 metrů znak. 3. bronz přidal Michal Šupa v 50 metrech znaku, kde Roman obsadil 5. místo. 4. bodovaný závod Copper Cupu v letošní sezóně proběhl na polygonu 21. července. Nejlepší časy zaznamenali jezdci v třídě 4x4, kde tentokrát zvítězil Jaroslav Podešva. Další závod proběhne 18. srpna. Z 9 člené české expedice úspěšně vystoupilo na Nanga Parbat 6 z nich. Na 9. nejvyšší horu planety, která se nachází v pákistánském Kašmíru, vystoupili po 22 dnech od příchodu do base campu a lavinových komplikacích v pátek 20. července. Tím rozšířili počet Čechů na Nanga Parbat z 5 na 11. 11. příčku obsadil náš plochodrážní jezdec Jan Macek v závodě mistrovství České republiky juniorů. Roman Marek skončil 16. Kopřivnický plochodrážní klub pořádá 11. srpna od 12.15 přebor České republiky jednotlivců a mezinárodní mistrovství České republiky Flat Track.
Druhý srpnový víkend bude zahájen nový ročník fotbalové soutěže. Kopřivnice bude hrát proti Petřvaldu na Moravě. V současné době se jedná o změně původního termínu ze soboty 11. srpna na jiný den, buď na pátek nebo neděli. 32. ročník mezinárodního turné mužů a žen v Kopřivnici se bude konat pod letním stadionem 18. srpna od 8.30. Přihlášky se zasílají do 12. srpna. 9. ročník Větřkovického triatlonu se koná v neděli 26. srpna. Přihlášky byly spuštěny na webových stránkách akce.